pozdravíme se a letíme jako Superman. Sobotní odpoledne patřilo ve zcela nově zrekonstruované tělocvičně v Hruškách dětem. Ve spolupráci s obcí tu ženy ze spolku Drtichy připravili pro malé i větší karneval. Toto je první, který jsme pořádali, protože většinou vždycky tady karneval byl, buď ho pořádala škola nebo někdo jiný, ale jelikož letos nebyl žádný naplánovaný a my jsme měli na plánu ples, ale ten nevyšel, protože vlastně tělocvična, které jsme je nová, tak jsme ji chtěli vlastně udělat karneval. Já jsem panda. Panda? Ano. Já jsem luční víla. Já jsem měsíční královna. Co to je za čaroděje? Kouzelník. Za zombie. A koho napadl takový kostým? Mně. Tobě se líbí takové příšery? Jo. Kdo to vymyslel, maminka nebo ty? Já. A maminka to vyrobila, nebo si pomáhal mamince vyrábět kostým? Nevím. O zpestření dětského odpoledne se postarali účinkující. Malá majoretka Gábina Mrázíková a děti z fitness týmu z Lužic All Stars. Ty předvedly hned několik sportovních ukázek. Na taneční parket pak přišel všechny pohádkové postavičky pozdravit a povzbudit velký maskot, medvěd, který si společně s dětmi zacvičil a zatančil.